Opa! Chytáte prima. Máš rád fazole na cibulce, že jo? Prosím, Charlie. Jeden trojitej karbanátek. Jo, díky. Poslouchejte, prohrál jsem u vás 30 dolarů. Nedal byste mi slevu na pomerančovou šťávu? Slevy nedávám, stojí 10 centů. Hmm. Hele, nechcete se vsadit? Ne, já se nesázím. Vsadím se o 5 centů, že vypiju víc pomerančový šťávy, než stačíte vymačkat. To je vyloučený. Vyloučený? Ha, tak se vsaďte, no. Vsadím. Platím. Hmm. Mám dost. To už stačí. Vyhrál jste. Jo. Prosím. Zahraju si ještě na automatu. Viděl jsi ho, Charlie? Kdybych to byl věděl, tak jsem se vsadil o víc. Kolik pomerančů si vymačkal? Ani nevím, asi tak 12. A za 5 centů moc prima obchod.